Třetí ročník participativního rozpočtu Prahy 3 se rozběhl. Městská část na něj vyčlenila 2 miliony korun. Proti minulým ročníkům vlastně dochází ke změně, že se navyšuje částka 500 tisíc na jeden projekt, aby bylo možné realizovat i případně některé rozsáhlejší projekty. A další změna je tam v tom, že nemůže již být použito těchto peněz na realizace projektů v rámci školek a škol, protože ty mají své vlastní rozpočty, kde by měly být realizované všechny úpravy a díky tomu právě bude víc peněz, jakoby, které půjdou do těch veřejných prostor. V průběhu května pak o nejlepších projektech budou hlasovat samotní občané. Všechny vítězné návrhy by pak měly být zrealizovány do konce kalendářního roku. Zásadní datum je konec března, kde vlastně do konce března můžou lidé podávat své návrhy, své nápady, co by chtěli zrealizovat ve svém okolí, co by chtěli vylepšit. To si myslím, že to zásadní datum. Praha 3 také pro inspiraci udělala 3 návrhy, jak by se díky participativnímu rozpočtu mohl zkrášlit veřejný prostor. Pokud lidé nebudou mít vlastní nápad, mohou se ztotožnit s těmito náměty a taktéž o nich hlasovat. Navrhli jsme 3 úpravy. Jedna je úprava parteru v Koňovově ulici, další úprava je v oblasti Jarova, kde mezi panelovými domy je sportovní hřiště, které by se oplotilo, udělal se nový povrch. A i třetí nápad se týká Jarova, a to sice úpravy vnitrobloku. Svoje návrhy na zlepšení různých míst trojky můžete zasílat až do 31. března. Lukáš Kubát, Televize Praha.